Vítejte u dalšího dílu podcastu Rohaté kostky, kde se vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammer Age of Sigmar. Jmenuji se Doreach a jsem rád, že se tu opět shledáváme u další epizody. Jedno slovo, dvě armády. Lune Curse. Další box set, který tentokrát proti sobě posílá armádu Grotů a Sylvanetů. Opět nové modely a způsoby, jak propadnout tomuto chytlavému koníčku plnému plastových miniatur, aneb jak s kolegy rádi říkáme, plastovému kreku. Dnes ale budeme pokračovat v pomyslné sérii o božstvech napříč Mortal Realms. V tomto případě se vrhneme na Gorka Morku, dvouhlavého orka. Bez dalších řečí jdeme na to. Téměř každá rasa uctívá nějaké božstvo a zelenokošci nejsou žádnou výjimkou. V případě zelených kůží je tímto bohem Gorka Morka, který je nejvýše postavenou bytostí uctívanou orky, groty i ogory. Zároveň je jejich patronem a svým způsobem i ochráncem. Gorka Morka je pánem světa Gur, který je domovem mnoha mocných nestvůr a zvěře. V tomto světě síla znamená vládu a čím je jedinec mocnější, tím větší má šanci na přežití. Bůh zelenokošců stělesňuje vlastnosti svého světa, divokost a nespoutanost. Je bohem, který se nezastaví před ničím a nikdo není jeho pánem, pokud on sám nebude chtít. Nebo alespoň dokud ho nezačne nudit poslouchat rozkazy. Gorka Morka byl kdysi bohem s jednotnou ucelenou formou, dvouhlavým králem divočiny. Poté, co se sám se sebou nehezky pohádal, se rozdělil na dva bohy, Gorka a Morka. Gork je brutálně mazaný a zosobňuje nespoutanost, kdežto Mork je mazaně brutální, uznávající nejprve vychytralost a pak až násilí. Zelenokošci nevedou psané záznamy. Veškeré vědomosti jsou předávány ústně, či jsou motivy orčího boha malovány na jeskyní stěny. Jelikož toto jsou veškeré zdroje, ze kterých může student božstev čerpat, není lehké převyprávět Gorka Morkův příběh tak, jak se doopravdy stal. Aby byla celá záležitost ještě složitější, každý kmen má trochu jiný výklad mýtů o svém bohu a je nutno počítat s tím, že spousta vypravěčů z řad zelenokošců ráda své příběhy nafukuje. Zároveň se ctižádostivým studentům nedoporučuje navazovat mluvený kontakt s orčími vypravěči. Použití příliš složitých věd, což cokoliv, co je v jakémkoliv smyslu složitější než základní věta, může mít terminální důsledek. Gorka Morka byl v dobách mýtů po pádu starého světa uvězněn v Gairenu. Zde byl vysvobozen Sigmarem. Král Bůh si ho přál jako součást svého rostoucího panteonu. Nejprve však musel získat Gorka Morkovo uznání. Co se skutečně událo, je kvůli nedostatku potvrzených informací nejisté. Někteří tvrdí, že spolu bohové po mnoho dní bojovali. Jiní říkají, že proti sobě zápasili v několika disciplínách, od pití oceánů po zkoušky síly. Co se tenkrát doopravdy událo, ví dnes jen Sigmar a orčí bůh. Ať je pravda jakákoliv, nakonec Sigmar vyhrál respekt divokého boha, který se přidal na stranu dobra, alespoň po nějaký čas. Gorka Morka se svými zelenými svěřenci nějakou dobu poslouchal Sigmarovy rozkazy a bojoval po boku více civilizovaných ras jako Sigmarův divoký šampion. Řídit se podle někoho jiného však nikdy nebylo v nátuře orčího boha. Jednoho dne Gorka Morkovi jednoduše došla trpělivost. Či se začal nudit. Bůh sebral svůj kyj, všechny své zelené svěřence a vydal se na cestu destrukce devíti světy, do dnešního dne známou a opěvovanou jako velké. Říká se, že tažení se nevyhnula jediná část devíti světů a že tato doba byla orčím snem, dobou nekončící války. Když Gorka Morka došel se svou armádou na konec posledního světa,
Proslýchá se, že plivl z okraje, otočil se a vydal se v čele své armády celé tažení zopakovat. Tak světy, které se zotavovaly z předešlé bouře, byly zasaženy novou zelenou vlnou. Velké wo skončilo pouze, když se pohádce svých dvou hlav rozdělil Gorka Morka na dva bohy. Kmeny, které ho následovaly, byly rozvráceny vnitřními neschodami a vydaly se do všech koutů světů. Tak skončilo velké wo, nejslavnější část historie zelenokožců. Od této doby se Gorka Morka procházel po Mortal Realms zřídka, ač stále zůstává součástí kultury všech zelenokožců. V skutku každý ork či grot tvrdí, že jejich bůh je pořád s nimi a je součástí jejich každodenního života. Gorka Morka do dnešního dne zůstává dvěma bohy, Gorkem a Morkem, kteří se mezi sebou věčně hádají. Jen pokud se za nějakým účelem shodnou, stanou se znovu jedním bohem, mocným a dávným Gorka Morkou. Ten však jako jedna bytost nevydrží dlouho a dříve či později se znovu rozdělí. Různé druhy zelenokožců uctívají různé vlastnosti svého boha podle toho, jací jsou oni sami. Bojechtiví Iron Jaws respektují spíše sílu a brutálnost obou bohů, kdežto groti se přiklánějí k jejich mazanosti a vychytralosti. Ať uznávají zelenokožci jakýkoliv aspekt, vždy uctívají oba bohy, neboť vlastnosti Gorka jsou i vlastnostmi Morka a naopak. Zelenokožci staví podobizny svého boha jako parodie soch, které jsou tvořeny jinými, více sofistikovanými rasami. Zelené kůže pro stavbu využívají jakýkoliv materiál, který je zrovna po ruce, od kamenů či kusů budov po hromady exkrementů. Cokoliv se dá pro stavbu těchto idolů použít, je použito. Na místě, kde bude socha stát, také nezáleží. Někdy jsou jako základ dokonce využívány již existující sochy bohů či hrdinů. Oblíbenou sochou pro uměleckou úpravu jsou sochy Archeona, jehož přestavbu vždy následuje armáda služebníků chaosu, přicházející potrestat ty, kteří znesvětili monument mocného dobyvatele. Zelenokožci, zvlášť orkové, nikdy neodmítnou dobrou bitvu, a tak spojí příjemné s užitečným a uctívají své bohy skrze válku. Stavba podobizen je jediným typem uctívání, který mají zelenokožci společný s ostatními rasami. Ani orci, ani groti či ogoři nestaví chrámy nebo dokonce katedrály, ani se ke svým bohům nemodlí tak, jak to dělají třeba lidé. V tomto ohledu jsou i služebníci temných bohů civilizovanější. Gorka Morka od svých věrných vyžaduje jen to, aby byli věrní své povaze. Zelenokožci tak projevují svou věrnost nejčastěji na bitevním poli a apelují na brutálnost či vychytralost Gorka a Morka. Každý poddruh zelenokožců zároveň vnímá Gorka Morku jako něco jiného. Iron Jaws vidí Gorka Morku jako osvoboditele, který jim pomohl se vymanit z područí služebníků temných bohů za doby chaosu. Jakožto nejmocnější a nejhloupější ze všech orků, Iron Jaws uctívají brutálnost svého boha Gorka, kterou sami ochotně demonstrují na bitevním poli. Většina Iron Jaws nemá myšlenkovou kapacitu na to vymýšlet mazané bitevní plány, ovšem jsou tací, kteří dokáží ocenit komplikovanější strategie, které naopak potěší Morka. Takový plán u Iron Jaws znamená cokoliv jiného než přímý útok a snaha rozdrtit nepřítele za pomocí hrubé síly a ničeho jiného. Bonesplitters mají na svého boha razantně jiný pohled. Pro ně je Gorka Morka velkým lovcem a pánem všech nestvůr v devíti světech. Jeho esence je podle nich skrytá v kostech a vnitřnostech živých bytostí. Čím větší bytost, tím silnější je esence, kterou v sobě bytost uchovává. Proto vyhledávají ty největší nestvůry, které mohou najít. Ty pak uloví, jejich maso spořádají a kosti využijí pro tvorbu zbraní či okrasných předmětů. Bonesplitters věří, že jim dodávají nadlidskou sílu a část Gorka Morkovy zuřivosti. Grotí pojetí Gorka Morky je nejzvláštnější ze všech. Jejich kmeny uctívají hned několik aspektů svého boha,
či samostatných bytostí, jejichž osud je s bohem zelenokošců spjatý. Nejčastěji viděné aspekty jsou pavoučí bůh a šílený měsíc. Pavoučí bůh byl kdysi jen obyčejnou nestvůrou. Jednoho dne nešťastný pavouk kousl Gorka Morku. Místo toho, aby pavoučí jed ovlivnil zeleného boha, získal pavouk část síly a sám se stal bohem. Groti, kteří patří ke kmenům pavoučích jezdců, uctívají masivní arachnorky jako posly pavoučího boha v 9 světech a šílený měsíc jako vejce, které pavoučí bůh snesl. Toto vejce má jednoho dne zaplavit 9 světů v lavině pavouků a vytvořit pro groty zaslíbenou zemi. Groti měsíčních klanů zase tvrdí, že jejich bůh, šílený měsíc, byl kdysi jen obyčejným nebeským tělesem, dokud se ho Gorka Morka nepokusil sníst. Orčí bůh selhal a při pokusu si o měsíc vylomil zub, který dodal planetce sílu a vlastní inteligenci. Od té doby se šílený měsíc pohybuje po noční obloze a cestuje mezi světy. Groti dokonce tvrdí, že svit měsíce mění okolní krajinu a dodává grotům prazvláštní schopnosti. Tvrdí také, že kusy měsíce, vytržené z planety při Gorka Morkově nezdařeném pokusu, byly vrženy směrem k povrchu světů a jsou složeny z látky zvané Loonstone, ze kterého groti tesají své svatyně. Nehledě na poddruh a formu, v jaké své bohy zelené kůže uctívají, všichni orkové a groti patří Gorka Morkovi. Svou věrnost projevují nekončícím násilím proti všem ostatním i sobě navzájem. Zelené kůže, od nejmocnějších Iron Jaws po nejslabšího grota, existují k obrazu nejvyššího ze svých bohů a Gorka Morka to nebude mít nikdy jinak. Zelený bůh je neoddělitelně spojen se světem Gur, světem bestií a nestvůr, kde síla znamená vládu. Jeho děti se řídí tímto pravidlem a vždy se jim řídili. Ostatní návštěvníci by se měli mít na pozoru. Pravidlo silnějšího by se nemělo nikdy podceňovat. Orkové jsou ve Warhammeru zkrátka masa negramotných hromotluků, drtící vše, co jim přijde pod ruku. Na rozdíl od jiných univerz a herních světů, jako například Warcraft nebo Elder Scrolls, zastupují spíše hrubou sílu nad čímkoliv jiným. Nezůstanou ani chvilku na místě a pořád vyhledávají rvačku. Do jisté míry je to úsměvné, koho by nerozesmála až groteskní touha po násilí jakéhokoliv druhu. Pozdrav kolegy, při kterém nevypadne ani jeden zub, zkrátka není upřímný pozdrav. Plánujeme v této sérii o Warhammerovském panteonu pokračovat i nadále, proto sledujte náš Facebook, kde oznámíme další díl v dostatečném předstihu. Já se tedy pro dnešek s vámi loučím a budu se na vás těšit v další epizodě Rohaté kostky. Pokud se vám dnešní díl líbil, napište nám komentář na naši facebookovou stránku. Jakékoliv nápady, připomínky nebo tipy na možná vylepšení podcastu pište rovněž tam, nebo na náš e-mail, který naleznete v popisu epizody. Máte možnost nás sledovat na Spotify, iTunes a samozřejmě na Soundcloudu. Chcete-li podpořit tento kanál, tak ho sdílejte kdekoliv jen to bude možné. Pomůže to nejen rozšířit publikum Rohaté kostky, ale také i naši Age of Sigmar komunitu. Já vám moc krát děkuji za pozornost a nechcou vám bohové kostek nakloněni.